ukáž? No to víš, že to by bylo úplně nejlepší. Ne? Na CD Recital je pestrá směsice písní. Jsou tam písně z muzikálu, jsou tam písně, které nikdy nebyly vydané, jako je třeba Svěráková uhlířová Láska hory přenáší, to nikdy nevyšlo. Je tam Ave Maria s textem Pavla Vrby, jsou tam šanzony od Ondry Soukupa. Písně, co tu zněly při žních, kde je láska, proč tu nebydlí? Byla velká scháňka potom, jestli náhodou není ten koncert zaznamenaný na nějakém nosiči. A my jsme dlouho otáleli a pak jednoho dne jsme se rozhodli, pronajali jsme studio Českého rozhlasu v Praze a ten koncert, tak jak jsme zvyklí ho dělat, jsme natočili. Ještě v létě, měli jsme se rádi. Natáčeli jsme ne za úplné tmy, ale rozhodně jsme ve studiu sešeřili a ono je to vždycky lepší, protože když člověk nevidí, tak má větší prostor koukat se sám do sebe. Šlo se jenom po pocitu a myslím, že se to docela povedlo.